Vlčí bob je mnohými vnímaný jako potravina budoucnosti. Zatím měl ale jednu vadu. Byl hůř stravitelný. Vědcům z Hradce Králové se to ale podařilo napravit. A vznikl tak potravinový doplněk, který je výživný a přitom dietní. Díky tomu je vhodný pro pacienty po chemoterapiích, lidi s poruchami trávení i vrcholové sportovce. Lupina, vlčí bob nebo taky soja severu. Tahle rostlina se pěstuje už dlouho a ví se, že její vyšlechtěná forma je jedlá. Hradečtí vědci teď přišli na to, jak z ní dostat to nejlepší. U nás se dá pěstovat dobře a je z hlediska těch luštěnin nejvýživnější, má nejkvalitnější bílkovinu a největší množství bílkoviny. Mouka z lupinových bobů je na trhu už dlouho. Má málo tuků a hodně bílkovin, ty jsou ale pro někoho těžko stravitelné. Hradečtí vědci vyvinuli proteinový hydrolyzát, který je stravitelnější. Je to důležité pro osoby, které mají poruchy v trávení, jsou v rekonvalescenci po chemoterapiích a kde zkrátka potřebují, aby žaludek nebyl zatěžován extrémně. Snadné je nejen pěstování vyšlechtěné lupiny, ale i výroba a použití hnědé sušiny, kterou si vědci nechali patentovat. Jsme chtěli chránit už průmyslovou výrobu vlákniny a našeho hydrolyzátu. Právě ta technologie byla vyvinuta tak, aby byla aplikovatelná do běžných mlékárenských provozů, kde vlastně mají to vybavení a můžou to stávající vybavení použít, nepotřebují nakupovat žádné speciální drahá zařízení. Hydrolyzát se dá přimíchat do mouky při pečení nebo třeba přidat do mléka. Takhle připravené a ochucené mléko vás dokonale zasytí a navíc je daleko zdravější. Stačí nám ho vlastně potom polovina na zasycení. No, můžou prakticky pít bez problému hned. Přidáme-li buď lupinovou mouku nebo některý ten z našich produktů v malém množství, třeba v 10-15%, znásobíme obsah bílkoviny v tom produktu. Chuť se skoro nezmění a naopak se prodlouží trvanlivost výrobku. Zbývá jen najít výrobce. Aby o to projevili zájem a pak zemědělci to začali pěstovat a různé mlékárenské provozy vlastně zpracovávat. Zázračný preparát zatím nemá své jméno. Tomu dá první výrobce, který jeho výrobu převezme. Pro televizi Barrandov, Bohuslav Štěpánek.